Já zdravím všechny živočišné druhy, tady je House. Já zdravím všechny hráče a hráčky, vítám vás u nového Housea videa. Kámo, poslouchej, mě strašně mrzí, že nevidíš, jaký mám na sobě tričko, protože tohle tričko... Pedry. Ne, to nemám, to si vezmu příště. Ale, kámo, poslouchej, tohle je to tričko, který jsem měl úplně ve spod jako všech triček, protože to je taky to památný tričko, který už jsem 30krát třídil, 30krát jsem ho chtěl vyhodit a vždycky si řeknu, ne, to je to tričko prostě, který si nechám až do důchodu a je to, kámo, Redstone tričko. A to byl podle mě můj první jako merch ever čehokoliv, co jsem si koupil. Já jsem to tričko tak miloval, takovou radost jsem z něj měl. Takže další vlna nostalgie. Samozřejmě, vítejte na našem OneBloku, což už dávno není OneBlock. Máme tady našeho Velblouda, který trošku zbělal od posledně, ale tam nahoře má, to vidím, to je Ráděvo práce mimochodem. Ano, jo, on je takovej speciální, my jsme ho importovali, ale Velblou máme od něj papíry, kámo. Máme papíry, jo, je to, je to v pohodě. Jo, ale tady máš tady papíry od našeho Velblouda. Když se to podívat, tak se klidně jako si přečtěte tady. Já se podívám, to jsou ty importové papíry, jo, takže jo, tady je to odkud jo to importoval, jo, chápu. Jo, to všechno legit, přísám. Ano, dobře, takže počkej, já víš, co bych udělal, kámo, po ty minulý katastrofy, kdy nám tady zase něco vybuchlo, prostě musíme naše zvířata dostat lehce do bezpečí, to znamená, že já bych tady rozšířil tuhle tu plošinu, jenom jako decentně a prostě jim posunul celý ten výběh, ať nám potom nevybuchávají, protože už si to jako nemůže moc dovolit. To je hrozně dobrý nápad a musíme myslet na to, že tam musím. No počkej, musí tam mít trávu? Jo, ty chceš dopřát trávu, dobře, tak jim tam dáme trávu. Dobře, jak jednu trávu. Počkej, dobře, jako. Hele, a počkej, máme malý kravátko? Jak se tam to stalo? No jasně, já tady, kámo, jedu velký biznis. A jo. Počkej, co se stane, když tahle ta ještě nemůže znova se množit? Okay. Počkej, zajímá, co se stane, když se rozmnožíš? Jak bys mi to vysvětlil? Jak to, že se nemůže množit, kámo? Protože se množila třeba před třeba minutama. No a jako ty se nemůžeš množit po tom, co se jako množíš před třeba minutama. Přijde, že jsem kráva? No ale a ty postupně můžeš tady možná přidělat plot, jako nahnat je třeba o dva bloky dál. Od jako... našeho one bloku. Nám potom tady nevybuchují. Dobrý. Dobrý. Ty kráva si s tebe vyloží, já kámo. Okej, okay, kdo tady zůstal, má smůlu. Špatný čas, špatný místo. Kámo, vypadněte, já tady potřebuji dát hlínu. Kámo, zvířata v Minecraftu, to je prostě... Kámo, oni tam teď spadnou, už to vidím. Jako přemýšlel jsi někdy jako nad tím, proč si je tady vlastně vydržuje, má to nějaký smysl? No tak jako nemusím tady být jenom sami, kámo, to už jsme v jiný sérii prostě a jakoby máme tam jenom lavu. Je to právě hrozně vyhovuje, být tebou sám prostě na ostrově, nebo na něčem jako uzavřeným. Samozřejmě mluvíme o Ráďovo Raftu, on vždycky mě ve videích dává takový shoutout a já jemu nic prostě, ale tak zas možná to je tím, že jako on si farmí to, že já se k němu natočil asi 50 videí. No, plus minus. A samozřejmě já jsem ho vždycky prosil, aby jako vtočil ke mně, ale Ráďa prostě nechtěl, takže až teď jsem ho ukecal. Ale... Zaplatil to tak... konečně, že jo? Ano, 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 tak. Přežili, mají trávu, všechno je super, máme dokonce i branku, tak. No a kámo, náš projekt je u konce, díky, že jste koukali, dejte like, odběr a uvidíme se v dalším roce 2012. Proč jste pořád tady? Na co čekáte? Jako myslíte, že to vyjde pokračovat, že jako tady by že jaký další velkolepý projekty? Reálně rád, já jsem mě dneska dotknul, že on řekl, že bychom tady měli postavit barák. Já jsem mu řekl, to ti nestačí naše luxusní jedna haha. To je se jedna Mojo haha. Dojo Houba House. Jedna haha. Jedna místnost. Oho, jedna houzová houba. V houbovém houzu, ano. Jako no, to je jedna místnost, no, pro dva lidi, to je jakoby... Počkej, máme tady další kamarády, tak ty já zabiju, ale máme kamaráde zlato. Zase, teoreticky, už bychom se jako mohli blížit diamantům, ne? Nebo? Jako takhle, myslím si, že jestli jo, tak nebudou zadarmo, kámo. Že myslíš, že tam nějakou jako zrady, jo? Jako, že čicháš no, nějakou jo. Jako... Ano, jako boudu tady cítím. Já se fakt bojím, když tam spavne něco jako víš, jako, nevím, jak se jmenujou, vole, ale prostě ty fakt jako velký, drsný mobové. Ne, kdyby vám jsem třeba poslali prostě toho Guardiana z těch podzemí. Jo, toho jsem myslel. Někdy, kámo? Ne. To by bylo fakt vtipný, kdyby tam jako rozsekal celý ostrov. Počkej. A, další. Vyčka. Kámo, vyčka. Ona má v hlubě blok Gravelu. Počkej, máme vajíčka, je tam šance. Kámo, máme. No počkej, ty vole, ona už tam skáče, zabij! Ne! Zabij! No počkej, super, máme. Kámo. Zabij! To byl silnější. Já, je, kámo, čubek je rychlá, já to nestíhám, to je tady už tam má. Postřelová hra tohle. Už tam máme slepice, no. Kámo.
ani jednu? Ani jednu. Ona zabila i to kuřátko? Já strašně moc doufám, že teď drtíte do komentářů jako nápisy o tom, jak blbí jsme, že už máme to úplně prodané, že už nemá cenu, aby se pokračovali. Ale bohužel, nebo možná radši bohudík, já musím připomenout, že tohle přetáčíme a že momentálně jsme s Ráďou x tisíc kilometrů daleko v Americe, lovíme tornáda. Možná už ani nežije, mi tak jako dochází, že prostě... Je tam jako... decentní šance, no. Je tam decentní šance, takže možná tohle jsou takový ty nostalgický série, co jediný se dochovali po tom, co my jsme prostě tragicky zem... Já jako, nevím, jestli si z toho dělal trošku srandu. Dramatizuješ, kámo. Dobře, jako, dobře, trošku. Dobře. Jako, jestli se to stalo, tak prostě jsme se měli dobře, jo. Nečetli jsme komentáře o tom, jak jsme stupili. Jako, klidně nám napište. My samozřejmě, až se vrátíme, milé rádi budeme pokračovat a milé rádi se poučíme z vašich chyb. Ale aspoň tady vidíte ten jako prime toho, co se běžně už neděje. Že dvě legendy se vrátí k hře, na kterou stojí celá jejich kariéra. A ví o té hře naprostý, totální, jakože nula. To se nestává často, tohle si prostě jen tak nikdo nedovolí. No ale kdyby si chtěl, už máme celkem dost železa, tak tě tady připálíme. Co se tady staví tady, prosím tě? Mě trošku iritujou tyhle ty dvě bordelbedny a já jsem vytvořil nějaký item frame a jdu to tady trošku jako udělat. Okej, okay, tak to je ta práce, kterou přesně absolutně nechci dělat, takže jsem rád, že jsi se zhostil. Hele, poslední čestka, benevolentní div. Tak počkej. Let's go. Já to jdu vykopat. 40 vteřin čekání, jako kámo, oni to natahujou prostě. To na konci budeme čekat prostě 3 dny, ne? Já chci písek, kámo, já chci okno do naší houby. Teď byla zima, tak teď bude určitě písek. Tada! Oceán, okej. Okay. Počkej, já myslím, že to je písek. Já jsem chtěl písek. A počkej, to jsou nějaký sunbloky tohle. No ne, to je písek, to je písek, no tak pohoda, yes. Takže máme sklo, to je dobrý. A počkej, kámo, tady možná by mohly být nějaký ty guardiani, tady jsou taky ty Ocean Temple bloky. Počkej, tak já se to jdu radši připravit. Ale jako hala, okamžitě jdu přepalovat písek, protože dnešní díl bude fakt nadupaný. Vylepšíme si náš barák a přiděláme si okno. Wow. Dobrý plán, co? Jakože to fakt nadupaný díl, jakože hej kámo, viděl jsi ten třetí díl toho One Bloku, co točí House s vedrým holka, neviděl ještě kámo, co se tam dělo. Řekni mi to, nemám čas. No kámo, oni rozšířili ohrádku a udělali okno v jejich houbě. Wow, to jsou borci, kámo, a poslouchej, ještě to není všechno. Vedry tam postavil 6 trů. Cože oni udělali 6 truhel? To je neskutečné. Já tohle to vidět u někoho, tak si okamžitě jdu koupit jeho merch. Ano. Počkej. Želva! Počkej, ona je na souši. A ona žije? Mhm. Potřeba vodu? Víš co, blbý, že máme jenom jeden blok vody? Já právě čekám, jakoby, no, jako dva by se hodili, to by nebylo zlý, ale to už by tě samozřejmě vyřešilo jako moc všechno prostě, no. Jako fakt jako... jenom vody, ale nevím, jestli jsi tam, baby. Já nebudu fat shamovat, krásná. Kámo! Ano, oh, můj bože. Pojď, vykopej si to, pojď, vykopej si to, já máš ten achievement. Jo, pojď, za těch 400 bloků, co jsi vykopal. Oh! Nádhera, jsme pracháči, kámo, jsme pracháči. Jo, počkej, není tohle houba? Ne, to je nějaký ten sponč nebo něco. No, počkej, sponč je houba. No já vím, jo, tak, jo, počkej, to není sponč. Tohle. Počkej, ale mimochodem, já jsem vykopal tady... několik těch barevných bloků a nemám je u sebe. Jo, to jsou korály a ono, když je vykopeš, tak oni zhebnou, já mám miliardu mrtvých korálů. Aha. Co to přidali? Ale jako hezkých bloků eventuálně na nějaký designování mít budeme, kámo, potom. Jo, totálně. Máme, tak jako máme skvida, no, ale jako ten už bohužel vodu jako potřebuje. Ne, počkej, to stihneme. Počkej, my máme dvě vody, kámo. Tady je blok ledu. Nevím, kde jsme ho vzali, je tady blok ledu. No, tak můžeme jít nekonečnou, no, reálně. Jo. A, let's go. Počkej, takže tady... Kýbla čilujeme. Yes. No tak ty vole. Hele, žilo, to je trošku počkej. Game changer, teď můžeme dělat pořádnou farmu. Dobrý. No tak takže to já bych eventuálně postavil i jako nějaký rybníček. Jo, pro želvičku, no. Myslím, možná zasloužila chudák, tyjo. Kámo, co je Heart of the Sea? Heart of the Sea je nějaká ingredience na výrobu snad romosvodu. Jo, myslím si, že jo. Co to? Máš kýbl s vodou? Počkej, nemůžeš tu rybu vzít přímo do toho kýble? Můžeš, ne? Podíváš na ten kýbl a pak se podíváš na to... Jo, mám jí tam. Nice. Tak počkej, no, do good? Je brcho Minecraftu. Teď by to ale chtělo druhý kýbl, čekám s ní, ty vole. Já půjdu teda udělat. Ty vole, chtělo by to nějaký hezký jako jezí. Já bych se neřekl, že se flákám, tak já jdu. Počkej, já jsem chtěl kopat bloky, ale tady jsou ryby. Počkej, my si hned zbavíme, kámo. Já tady jenom dodělám naše jezero. Chtěl jsem udělat celý z cobblestone, aby to vypadalo hezky.
tě zabiju. Tě zabiju. Ty vole. Pro mě to vždycky chtěl udělat, já jsem nikdy nepoužil sponge v Minecraftu. Prostě ale poslouchej, já si ho pamatuju, ještě v úplně, to byl Minecraft prohlížeči, to nebyla ani alfa kam, to byla nějaká prostě verze. Aha, tak tam sponge byl a oni ho potom odstranili, by se nedali ho do hry. Já jsem nechápal, že prostě to celou dobu není ve hře. Tak dobrá věc, že? Tak každý, kdo stavěl něco na vodě a musel vole vysušovat bloky, tak věděl. Jako oni totiž změnili tu vodu, kámo, oni přijde, že ona prostě v rohu má tendenci, že jako klesá, to dřív nedělala. Jako vizuálně, že jo? V tom nekonečném zdroji, no. I v tom nekonečném zdroji, prostě ty, je to takový divný. Podívejte se na to krásný jezírko, tady dole ještě pospíráme bordel. A jako podívejte se, kolik místa tady ty ryby budou mít, takže já si myslím, že úplně v pohodě. Čili ty si kam přestěhoval rybu, že? A tady, takže počkej. Tyhle ryby teda se mají líp, jak mají pomalu, bylíme v houbě, tyhle, oni mají takový palác úplně. Oni mají víc žít na káká, kámo. Máme ryby v jezírku. Co ta želva, kámo, nechce jít do vody? Pojď, pojď, tak, yes. Tak kámo, já si udělám ještě tady bone meal a hle jo. O ne, my potřebujeme tu, ale reálnou trávu, Kriste pane. A my jsme tady měli nějaký ten grass block. Jo, tady, tady, kde jsme ho vzali? To je dobrá otázka, myslím, že byl v bedně, co jsme našli, ale možná tady někdo používal nějaký prostě cheat. No tak to, kámo, to mi nepřipomínej stejně jako vole kdysi s rozsvícenýma redstone lampama v inventáři, kámo. To si pamatuju jenom ty nejvíc OG a ví, co to způsobilo, takže nebyl vidět tady vole s nějakýma cheatama, tohle od té doby to je zapovězený téma. Zní to citlivě. Zní to citlivě, ano, ano. No hele, prostě, když se tady rozroste tráva, tak to nám ještě vysokou trávu a bude to prostě nádherný. Kámo, chceš další prvek ryby, ale posíš rychle. Pojď, pojď, pojď. Yes, dobrá práce. Co tady dělá creeper? To není dobrý, kámo. Nevodil jsem, vole, odveď ho pryč. Ne, k ty vodě, ne. K ty vodě, já se zavřu. Já jdu pryč. Schodě dolů, schodě dolů. Dobrý, dobrý, to je v pohodě. Odnesl to pár kusů dřeva, to je v pohodě. Dobrý, ty vole. Ty kokos, jak se tam dostal? Okej, okay, tady, tady někdo nedával torčky, já myslím, že ten někdo budu já, takže... si hodí svoji vlastní rybu do akvárka, ty se budeš jmenovat Andula. Andula. Dobře. Mm-hmm. No a počkej, ještě teoreticky můžeš tu poslední, když se zrovna bude topit, jak kdyby. Já jsem tady udělal malou nekonečnou vodu. A, mám jí. Ty chceš topit rybu, kámo, to nedoporučuji. Ne, okej. <okay. laughs> Já jsem hlavně, kámo, zapomněl na úplně hlavní věc. A to je to, že konečně, podívej se na to, kámo, není to nádherný. Wow. Úžasný, co? Instantně si zvedl cenu toho, té nemovitosti třeba na trojnásobek. Ano. Ano, prostě ano. Výhled. Prostě já konečně výhled, to je cením, ono, že to někdo jako ocení. Tak hele, a i tady vedle postele, ono to musí být takhle teda tady, ale to nevadí. Tak. Vím, tohle pes je ochočený nebo ne? Jo, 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 můj kámo. To necháváš takhle na volno, jo? Jo, dobře. Jo, jo. Bez jako na hubku, jo, pěkný. Tak, no hele, už máme okna i ze strany, takhle, no nádherný. Krása. Myslím se, do nich ani nemůžeš podívat do těch z boku. Kámo, jenže poslouchej, když bys to mal nahoru, to vypadá hrozně neplně. To je takový jenom jako, že zase máš malý bejvák, tak máš malý okna, to je taky, ne, aby se tam dostalo denní světlo. Ty nepotřebuješ výhled, vole, když jdeš ven a podívej se, jaký máš výhled, ty nepotřebuješ výhled i v posteli. Jako, to je diskutabilní, ale dobře. To teda tráva se nám tady rozrůstá fakt extrémně pomalu, jo. A teď otázka, rozrůstá se přes rok? Jak to je hustý, že nám postupně, jak se budou odemykat ty lepší a lepší bloky, tak prostě je budeme používat, víš, teď máme ocean prostě éru, tak tady máme prostě rybičky, jezírko, no ale tráva se nám krásně rozrůstá, no, ještě šup šup tady přes rok. Tyve, kámo, ty jsi to tady vymyslel? Studánka prostě, kámo. Ty vole. Kámo, podívej, jak jsem to tady, no to je na... I ten pes se na to přišel podívat, jak krásný to je. I ta želva wow, to ocení. Wow, leknín. A to počkej, ještě až se rozroste tráva, kámo. Jo, jakoby... Počkej, co to, vole, jsou tady ty, já nevím, jak se jmenujou. Ty možná by měli žít, kámo, ty vypadají důležitě. Nějaký ty guardiani, nebo já nevím, jak se jmenujou. No tak to... Ne! A nebudou nás zraňovat? Jako, co s tím žijem? My jsou k něčemu? Co se stalo? Tady ležela tropical fish. What? Kolik procent diváků myslíš, že prostě na to jako kouká a fakt křičí do monitoru, jako... nebo do toho telefonu, prostě vy idioti! Třeba 95%, kámo. Cílem prostě umění je vyvolat v lidech emoce a jako... Ano, ano, jestli ano, to je ano, prostě ano, nasranost, je to tak. Pořádku. Já myslím, že to Ráďa kompletně krásně shrnul. Tráva se rozrůstá extrémně pomalu, takže jako, hele, já tady můžu vzít poslední, nebo jakože bone meal, takhle krásně, abyste měli aspoň trošku vibe, jak to potom bude vypadat. Necháme to dorůst, Ráďa nám natěží nějaký dřevo, ale jako, hele, udělali jsme si v okna na houbě, jezírko, studnu, velký stromy. Jako náš ostrov začíná být totální banger, opovažte se tam za něco jiného a samozřejmě uvidíme se příště. Čau, čau. Čus.